Thank you.
Komu už zase mluvit? Tak to krátký, no? Co? Tak to krátký, to scéně, no? Já to dělal krátký, a to pak zase připruju jako. Jo, já to krátký vlastně. A pak máš odběru? 193. To za chvilku 200. Já budu mít speciál za 200. Yes, to bude? Jaká animace? Ty vole, tak já to chci. Jestli ne, tohle bude jaký ty country balls, nebo co?
320, maximum at 34 knots. Okay, stop for a second. What you have to do. 500. Clear to land, 34 left. Stable.